Moje srdce je můj rap,
prvém místě je nutný říct jedna věc, že my jsme zažili fantastický úvod v Praze tady toho projektu Glo Orchestra a jsme moc rádi, že tady můžeme být s vámi na Zběrohu jako na druhý zastávce, protože tohle místo je naprosto magický a má v sobě historii a díky moc, že jste dorazili po tohle stage. Děkujeme. Stejně tak chci poděkovat všem lidem, kteří se účastnili tady toho neskutečně náročného projektu, protože opravdu já jsem ten, který přijde na tu stage a slízne si tu smetanu, takže já tady jenom držím mikrofon a říkám ty věci, ale ta práce byla udělaná za náma, takže udělejte prosím bordel i pro ně, pro orchestr a pro produkci. Díky vám. Třetí věc, kterou jsem chtěl říct, a už přestanu mluvit, protože jsme tady primárně kvůli muzice, třetí věc, kterou chci říct, je, že chci na pódiu přivítat zpátky obrovský talent české hudby, a to je 7x3. Tam celý, nech mi tam prosím projít, dokud se...